v zápase na kurtě znám pravidla, vím, jak to probíhá, vím, co můžu čekat a co ne. Znám prakticky všechny hráče, se kterými se utkávám. A vím, jak na ně. Tady jsem trošku v nevýhodě, že nevím, co mě čeká, jak ten zápas bude dlouhý, do kolika se bude hrát. Kouka zahájil chemoterapii, do konce roku chce badmintonista zpět na kurty. Já jdu trénovat poprvé po 6 týdnech. I když jsem unavený a bolelo to, tak jsem strašně rád, že jsem hrál. Skoro bych chtěl hrát znovu, ale... Je to jiný zápas, než jsem zvyklý. Jediný, na co spolíháme, tak je, že nepolevím, dokud tam nepadne ten poslední bod. No. Sám jsem si to teď vyzkoušel, jaký to je žít jako ty, takže odpověď je ne, nechci. Uvidíme, jak to bude trvat dlouho, ale věřím, že to zvládnu. A až porazím tady toho soupeře, tak začnu porážet ty další, ty jednodušší, ty na tom kurtě.